Martin František Přívětivý je ředitelem obchodního týmu stavebnictví, pořadatele Mezinárodního veletrhu stavebnictví FORARCH ABF. Dobrý den, Martin. Dobrý den, dobrý den. Tak teď máme druhý den veletrhu. Jak hodnotíte současnou účast a úroveň tohoto veletrhu FORARCH? Jsem potěšen, že můžu říct, že jako pořadatel nebo zástupce pořadatele jsme spokojeni, protože je odpoledne druhého dne veletrhu, máme výsledky prvního dne a z návštěvnosti prvního dne veletrhu víme, že bylo o 10% více než v minulém roce. To znamená, předpokládáme, že ta skutečná koncová návštěvnost toho pětidenního veletrhu bude s tím nárůstkem 10%. Když se rozjídeme kolem sebe, tak víme, že ty lidi tady jsou, takže je to důkazem toho, že ten veletrh, nebo o ten veletrh lidi mají zájem. A výstaviště je plný, nechybí nebo není prodana ani jedna výstavní plocha. Máme 7 veletržních hal, veletrhu FORARCH, veletrhu FORWOOD, veletrhu FORTERM, elektro a vejstu a bazény. Co doprovodné programy? Doprovodné programy. Každý den veletrhu běží konference, běží soutěže, běží přednášky, takže doporučuji se přijít podívat. Máme za sebou odborné konference, zítra běží konference k veletrhu FORWOOD, dřevěné stavění. Teďkom zrovna probíhají nějaké konference inteligentních domácností. Každý den se opakují přednášky k hlavnímu téma veletrhu bazény, sauny, spa, a to jsou biotopy a biojezírka. Takže každý si tady určitě najde vše, co potřebuje. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Taky děkuji, nashledanou.